Hezký a dobrý večer, vážení posluchači. Zdravím vás ze svobodného vysílače, jako vždy vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio, v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Zdravotnictví. Mnohokrát skloňované téma, jak v politických, tak i veřejných diskuzích. Častokrát předmětem vášnivých a emotivně vypjatých debat, kdy se původní předmět hovoru ztrácí ze zřetele. Často se ptáme, je náš lékařský a zdravotnický personál k nám, ke klientům, dostatečně vstřícný? Je nám poskytována ekvivalentní lékařská péče taková, jakou nám garantuje zákon skrze naše zdravotní pojištění? Na jeden takový případ se podíváme právě dnes. Případ, kdy na pohotovosti mladoboleslavské Klaudiánovy nemocnice nedošlo ani po hodině k žádnému lékařskému vyšetření akutního případu. Musíme se chtě nechtě ptát, kolik podobných případů i v jiných pohotovostních odděleních tu máme dnes a kolik z nich se dostane do médií, aby i ostatní viděli, jaký skutečný stav panuje v některých českých odděleních pohotovosti. A může se totéž přihodit i nám. Dnešním hostem je webdesignerka, občanská aktivistka, koordinátorka, předsedkyně výkonné rady spolku Rodina obrana domov, ROD, novinářka Daniela Blechová. Dani, ahoj. Ahoj. A zároveň dcera, 14-letá Nikol. Nikol, vítej. Den. Tak, Danielo, ještě předtím, než začneme s popisem celého příběhu, musíme uvést skutečnost, že se v tomto případě jednalo o tvou 14-letou dceru Nikol, která začala trpět výraznými bolestmi břicha. Co předcházelo vašemu rozhodnutí, než jste vyhledali akutní lékařskou péči? Já jsem nejdřív volala do nemocnice na dětské oddělení do Boleslavy, popsala jsem jim, co vlastně Nikol je, a bylo nám doporučeno, aby jsme zajeli do nemocnice, ať už je to Boleslav, nebo ať už je to Nymburk, to je jedno, s tím, že je potřeba, aby ji prohlédl lékař, protože se může podle všeho jednat o akutní zánět slepého střeva. Nikčo, jak dlouho trvaly tvoje bolesti, než si řekla mamce, že by si potřebovala dovést na pohotovost, nebo spíš Daniela vyhodnotila, že budeš převezena na pohotovost? Tak kdy to začalo a co ti bylo? Vlastně začalo mi to jakoby odpoledne a s tím, že si jdu vlastně lehnout a večer jakoby mě pobolívalo hodně břicho zase, tak jsem to řekla vlastně mámě a mamka říkala, že vlastně jestli to bude bolet i jakoby zítra, co jsme měli jakoby se podívat na soud, tak pojedeme do nemocnice. Tím, že pak jsme večer pak jeli. Takže to bylo ještě v úterý 19. prosince. Ano. Já bych jenom chtěla upřesnit, Nikča mluvila o soudu, jedná se, oni měli ze školou na soud se podívat, aby nedošlo nějaké milce, že jsem měl akorát nějaký soud, jo, měla to akvita školy, měli se jít na soudní líčení. Nikča si to nechtěla nechat ujít, proto teda říkala, že když to bude malinko lepší, že by tam teda do té školy šla, takže ze školou absolvovala vlastně ukázku toho soudu, jak to probíhá na tom líčení, přišla domů a doma jí to bolívalo čím dál tím víc. Ty bolesti ve středu odpoledne, ve středu 20. prosince, Nikčo, byly nesnesitelné. Už. No, to prostě, už jsem si řekla, že i já chci jakoby do nemocnice, že už to jako bolí, že už chci jako něco vyšetřit, jako co mi je. No. A v jaké části břicha ty bolesti byly největší? V podstatě vypadalo to na slepé střevo, nebo co si z toho vyhodnocovala? No, vypadalo to na slepé střevo, no. Takže ty jsi musela ležet, v podstatě nic nepomáhalo. No, nic právě, že nepomáhalo. Jakoby, dávali jsme tam jakoby studený, dávali jsme tam led, zkoušeli jsme to jakoby rozhánět s tím, že vlastně to vždycky pomohlo to studený a pak vlastně to zase začalo. No. Pak to odeznělo a zase znovu se to spustilo. Takže vy jste se nakonec tedy rozhodli navštívit pohotovostní chirurgické oddělení v Klaudiánově nemocnici v Mladé Boleslavi na adrese třída Václava Klimenta 147. Jak daleko je to od vašeho domova zhruba tak? No, asi 25 kilometrů. 25 kilometrů. Byl tam zrealizován převoz v podobě sanitky, nebo si odvezla Nikču autem? Ne, autem jsem jela. Autem. Tam jste tedy dorazili ve středu 20. prosince 2017 zhruba v 18 hodin 45 minut. Souhlasí to, je to tak? Ano, tak nějak, ano. Co se odehrálo poté? Protože tam šlo o 90-korunový poplatek, který je nutné zaplatit, nicméně tam byly nějaké komplikace, vyskytly se kolem toho. Jak se to odehrávalo? V podstatě, když to tedy rozčleníme na dvě linie, protože Nikol šla na pohotovost, zatím na chirurgickou pohotovost, ty si setrvala u vrátnice vzhledem k placení toho poplatku. Takže začneme u tebe, Nikčo. Ty jsi tedy navštívila pohotovostní oddělení, chirurgické pohotovostní oddělení. Jak to tam probíhalo? Probíhalo to tam, že
protože vlastně sestra mi změřila tlak. Zeptala se mě, co mě vlastně jakoby bolí, a hnedka mi napíchla kanilu a odebrala mi krev. Tím, že to půjde okamžitě do laborky, jestli nemám jakoby zánět, jestli už mi to neprasklo. Jasně. No a když jsem se jakoby ptala, jakoby, kde je pan doktor, tak mi řekl, že je vlastně na sále a že to bude trvat tak 2-3 hodiny, že máme počkat. Takže v podstatě na chirurgickém oddělení nebyl vůbec žádný chirurgický doktor, chirurg. Nikdo tam nebyl. Takže tam byly jenom v podstatě sestry. Kolik jich bylo? Byly tam dvě. Jedna mladá, jedna starší. Jedna mladá, jedna starší. Tak tobě v podstatě odebrali krev, napíchli ti, zavedli ti kanilu a řekli ti, jdeš do čekárny. V podstatě už se o tebe další chvíli nestarali, nebo další minuty nestarali. Vůbec. Uh-huh. Ani ti nenabídli lůžku třeba v ordinaci. Jelikož já jsem řekla, že když ležím, tak se nemotá hlava, dělá se mi blbě, tak prostě mě nechali jakoby, prostě v té čekárně. Oni mě nenechali vevnitř, jako, kdyby se mi náhodou dělalo blbě, zničilo mě, tak nechali mě v čekárně. Ptali se, jestli máš s sebou nějaký zákonný doprovod v podobě rodiče nebo tak? Ne, neptali se. Neptali se. Tak Danilo, teď přikročíme k tobě. Ty jsi se pohybovala kde v době, kdy Nikola přišla na chirurgické oddělení pohotovostní? Takhle, abych to upřesnila. My jsme vlastně přišli vchodem, kde je ambulantní chirurgie, která je vzdálená od vrátnice. Šli jsme na tu ambulantní chirurgii, tam byli lidi. Bylo nám řečeno, že potřeba zaplatit 90 korunový poplatek, takže Niče jsem řekla a čeká v čekárně. Zatímco já jsem teda běžela přes celou nemocnici vlastně do vrátnice zaplatit poplatek. Ve vrátnici se teda lakovalo, nějaká podlaha nebo co. Vrátila jsem se zpátky s tím, že jsem se ptala lidí, kde teda ten poplatek platili. Řekli mi to, že je to úplně někde jinde, takže jsem zase běžela přes celou nemocnici, šla jsem tam zaplatit ten poplatek. Bylo nám řečeno, že teda oni tam malují nebo dělají nějaký podlahy, takže vlastně proto se to přestěhovalo, no a šla jsem zpátky. Přišla jsem zpátky do čekárny a mezi tím Nikča už byla vevnitř, takže jsem ťukala na dveře, sestra mi otevřela a byla tam Nikča, seděla tam na tom lůžku a sestra jí odebírala jí krev s tím, že teda to už jsi měla tu kanilu? To už jsem měla kanilu. A odebírala jí krev s tím, že to pošlou do laboratoře. Bylo mi řečeno, že tam není doktor a máme se do čekárny. Ano, takže v podstatě základní skutečnost, kterou bychom si měli zapamatovat, nebo kterou bychom měli vést v patrnosti jako posluchači, nezúčastnění pozorovatele, je ta, že v podstatě na chirurgickém oddělení pohotovostním nebyl chirurgický lékař, v podstatě vůbec žádný lékař a nejdřívější termín, ve kterých se měl dostavit, byly tak zhruba 2-3 hodiny, což avizovaly samotné sestry. Tak vy jste se tedy setkali v době nebo v okamžiku, kdy ti zaváděli kanilu, Nikčo, a měla jít zpět do čekárny. Když jsi se obeznámila Danielo s těmi skutečnostmi, že v podstatě tam není žádný doktor, co jsi na to říkala, na tyto skutečnosti? No, to jsem říkala, moc se mi to nelíbilo. Stejně jako ostatní lidi v čekárně, kterých tam teda bylo mraky s dětma, myslím, že tam bylo tak kolem 10 dalších pacientů s doprovodem, tak jsme tu situaci rozebírali, jak je to možný, že vlastně tam není žádný lékař. A přemýšleli jsme o nějaké alternativní možnosti, jak to udělat. Mně napadlo zavolat na 112 a zeptat se, co máme vlastně dělat, protože já jsem se v tu chvíli cítila neskutečně bezradná. Na jednu stranu jsem tam měla dítě, které mělo velké bolesti, potom teda se začala i klepa, dostala, byla tam úplně celá horka. Měla jsem o ní strach, na druhou stranu jsem viděla, že tam doktor není, takže jsem volala na 112, kde teda mi taky moc nepomohli. My si ten hovor teď právě v rámci komunikace s tísňovou linkou 112 přehrajeme. Vaše dcera už je ve zdravotnickém zařízení a už se tam o ní někdo stará. Nestará se o ní někdo. Jako říkala jste, že má napíchnutou kanilu. Dobře, a že má napíchnutou kanilu, to taky může mít i za 3-4 hodiny, že jo, jestliže lékař nepřijde. Já víte co, paní, já vás chápu, ale musíte se to tam pořešit s nima. Já v té nemocnice. Sestra mi řekla, že prostě máme čekat. Prosím. Sestra mi řekla, že máme čekat, tak to jako... No, já vám ale asi jako neporadím nic jiného, protože, nemůžu jako poradit, ať čekáte nebo nečekáte, jestli se vám něco nelíbí, nejste tam spokojená, prostě můžete si dítě, nebo já nevím, ty stará dcera. 14 let. No, můžete si ji naložit, je to vlastně na vaše jakoby riziko, s tím, že si ji odvezete třeba sama do jiného zdravotnického zařízení, ale my jako záchranka s tím jako nebudeme nic dělat. Jako záchranka s tím nic dělat nebude, to je dobře. Ne, a můžete aspoň teda zjistit třeba, vím, že tady někdo teď, protože tady plno lidí v čekárně, někdo říká, že je tady Jirková nemocnice, jestli tam zajišťují chirurgickou jakoby péči, jestli by mi tam holku vzali, nebo... A kdeže? Mladá Boleslav, Jirková nemocnice. Jako tohle to já vám zjišťovat nebudu.
tam... Jo, my to neděláme, prostě my vlastně jako pokud ode mě budete chtít pomoc jako převoz, jako třeba z domova, nebo to, ale pokud už jste ve zdravotnickém zařízení a už jí byla poskytnuta nějaká péče, už si to musíte řešit prostě s tou nemocnicí, jo. No ale vidíš, žádná péče nebyla poskytnuta, lékař tady není, sestra jí odebrala krev, napíchla jí krev. Já vám to věřím, ale nějaký lékař tam přece musí být, nebo prostě tam je někdo, kdo ho zastupuje, to znamená teda sestra, která je kompetentní k tomu teďka s váma nějakým způsobem jako komunikovat. Ale komunikace prostě nějak to nevyřeší, že jo? Já vám jako asi v tomhle tom nepomůžu. No, já vám opravdu v tom nepomůžu, já asi vím, že prostě je to taková svízelná situace, ale vy sama asi nevíte taky prostě, co jí je přesně, pokud nebyla vyšetřena lékařem řádně, tak jako diagnostikovat si tam sama prostě, že má opravdu třeba akutní zánět slepýho střeva, to je takový těžko říct, ale já vám prostě z této pozice dispečerky na záchranné službě nemůžu prostě rozhodovat anebo nějakým způsobem ovlivňovat chod té nemocnice, chod toho oddělení, anebo vůbec se rozhodnout do toho. Jsem si v nemocnici a lékař tady není. Co mám teda dělat? Musíte se dohodnout s personálem, který tam je a který prostě vlastně vám zodpoví vaše nějaké otázky. Jestli se vám prostě nelíbí ta péče, máte možnost potom se tam s nima dohodnout s tím, že si třeba dítě převezete jinam. Jo, ale jako my jako záchranka, já vám v tomhle tom asi fakt nepomůžu. Jo, můžete si dítě naložit a odvíct do jiného zařízení, který se vám bude věnovat, ale já prostě tohle to neovlivním, jo, chápete? Jestli já sedím na dispečinku záchranné služby, jsem úplně mimo prostě vlastně jakoby tu nemocnici. My máme ten dispečink centrální nakladně a já prostě nemůžu ovlivňovat chod prostě té nemocnice. To není možný. Dobře, tak jo, tak já vám děkuju. Jo, máte vy tu možnost takovou, že se dítě prostě vezmete a odvezete jinam. Já bych si ji odvezla, proto jsem se ptala, jestli v Pírkově nemocnici... Máte na to právo, samozřejmě. Máte právo na to, prostě ne, teďka pokud je... třeba podle vás jako ta adekvátní péče, nebo prostě je v nějaký čase prostě ji nebude třeba poskytnuta, jo, protože prostě z nějakého teda provozního důvodu, tak máte právo prostě se dítě vzít já a naložit. Já to ukončím, já vám děkuju teda za... Jo, jako to je vaše rozhodnutí, je to na vaše vlastně jakoby riziko, jo, ale já tohle to prostě s váma řešit nemůžu a nemůžu vůbec prostě rozhodovat za tu nemocnici, musíte si to řešit s tím zařízením, jo. Tak jo, děkuju zatím, naschledanou. Tak to byl ten hovor, tady skutečně se ti žádné rady nedostalo v rámci operátorky, která vyřizovala tento hovor v rámci komunikace. Co se odehrávalo zápětí na tom chirurgickém pohotovostním oddělení, když tedy bylo provedeno odebrání krve Nikole a potom jste šli zpátky do čekárny, kde jste to rozbíral i s dalšími lidmi, kterým se v podstatě nedostalo také vůbec žádné lékařské péče v rámci chirurgického oddělení, pohotovostního oddělení chirurgie. Tak co se odehrávalo v zápětí, jak dlouho jste čekali? No, vlastně než jsem zavolala na tu 112, tak jsme čekali no něco kolem 20, 25, možná i víc minut, nevím přesně. Ten hovor, když se podívám do mobilu, tak vlastně tam je 19 hodin 47 minut, kdy byl zaznamenán, s tím, že potom ještě chvilku teda trvalo, co teda jsem se rozhodla, co dál, dukala jsem na dveře na ordinaci, říkala jsem, že teda bych chtěla kartičku pojišťovny, protože jsme se rozhodli odejít teda jinam. To ještě předbíháme, možná bychom se ještě pozastavili, to znamená, že 19.47 přijeli jste 18.45, čili hodinu po čekání jste se rozhodli zavolat na tu linku 112. Operátorce. Ano, ano. Takže hodinu čekání na pohotovosti, kde nepřišel chirurgický lékař. Já skutečně nevím, jak to chodí, ale nemají být na chirurgii dva lékaři, když je jeden odvolán na operační sál, čili na pohotovostní chirurgii v podstatě není žádný lékařský personál odborně kvalifikovaný, který by dovedl i hned zasahovat, podnikat zákroky, které by byly potřeba ve vztahu k pacientům. Tak jak to chodí? Nemáš nějaké informace, jak to chodí v praxi? No, informace
zase mám takové, že by tam měl být druhý lékař. Nicméně nám potom vlastně sestra, když jsem chtěla odebrat tu kanilu, že teda, nebo takhle, já jsem chtěla, aby mi vrátila kartičku pojišťovny, tak mi bylo řečeno, že přijde jiný lékař, a to ortoped. Ortoped, ano. Ortoped, ten doktor Votočka, který teda se, no prostě, že máme čekat, že bylo mi řečeno, čekejte, přijde pan doktor z ortopedie. Ano. No, když jsme teda čekali delší dobu, asi další 10 minut, tak jsem znova ťukala na dveře, vyšla sestra s tím, že jsem řekla, že teda opravdu trvám na té kartičce, že jedeme do Kirkova sanatoria, a vyšel pan doktor, který mi řekl, že dceru prohlédnout nemůže, protože on je ortoped, ale že maximálně jí může poskytnout, aby si tam lehla do ordinace na lůžko, aby si ji nedělalo špatně. Dcera mu řekla, že si lehat nebude, že už to říkala jednou, že když si lehne, tak se jí motá hlava, dělá si jí o to hůř. Tak nám řekl, že pro nás vlastně nic udělat nemůže, že musíme čekat na chirurga, že on není chirurg. To znamená, že se tam vyskytl lékař, který měl v podstatě jiné odborné vzdělání, než by tam měl být skutečný chirurgický lékař. Tu hodinu, Nikčo, když jste čekali v čekárně chirurgického pohotovostního oddělení Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi, tak docházelo ke zhoršení tvému stavu, dělalo se ti hůř? Dělalo se mi hůř, začala jsem mít zeměci a dokonce se mi začala motat i víc jakoby hlava a bylo mi o to víc špatně. Takže to byly v podstatě ty projevy zhoršujícího se zdravotního stavu tvého. Reagovali nějakým způsobem na to sestry, když je Daniela urogovala, nebo jak s tebou zacházeli potom, když si znovu intervenovala? Když máma jakoby poprosila o tu kartičku, že pojedeme někam jinam, tak chtěla po mě, aby mi vytáhli tu kanilu tím, že abych nevykrvácela. A my jsme vlastně chtěli, aby mi tam tu kanilu nechala, aby mě nemuseli napíchávat znova. Jasně. No, tak jakoby já jsem šla a nechala jsem se vytáhnout tu kanilu a sestra na mě začala mřvát a úplně mi vyškubla tu kanilu z ruky. Takže mě tam začala úplně stříkat všude, po kalhotech, po mikině, po triku, po ruce, všude, za nechtama jsem to měla. Jako vypadalo to, že vykrvácím. To je neuvěřitelné. Tím, že jakože mi vytáhla kanilu jenom a měla jsem tam modřinu a doteďka tam mám jezdu. A to byla v podstatě ta mladší nebo starší sestra, která ti tu kanilu vytáhla? Byla ta mladší. Pod dohledem té starší sestry ta u toho figurovala také? Ne. Ne, to u toho nebyla. Ona ji vytahovala v čekárně tu kanilu. Jo, v čekárně, aha, takže ano. To vytahovala přímo v čekárně. No, takže to bylo i plno lidí. Po těch minutách si se rozhodla znovu, tedy po druhé, že zazvoníš na sestru, žádáš si tu kartičku pojišťovny, abyste odjeli na jinou nemocnici nebo pohotovost. Došlo v tom okamžiku k nějaké změně přístupu k vám ze strany sester, Danielo? Ne. Oni vlastně vytáhli tu kanilu, dali nám tu kartičku a víc se o nás nestarali. Nedostali jsme ani lékařskou zprávu, samozřejmě nebyl tam lékař, takže asi neměl kdo napsat, takže my jsme odjeli do toho Kirkova sanatoria. Ty jsi tady po této zkušenosti v rámci té kanily trvala i dále na vydání kartičky s tím, že pojedete jinam, kde se Nikole dostane lékařského vyšetření i hned. Nikola měla stále zavedenou tu kanilu, kdy oni na začátku odmítali tu kartičku pojišťovny vydat do té doby, než Nikče vytáhnou tu kanilu. Je to tak? Ano, sestra ji držela za zády a couvala, že mi prostě nedá, dokavať nevytáhne kanilu. Takže došlo k odnětí kanily, to se bez komplikací samozřejmě neobešlo, to jsme tady slyšeli, výpověď Nikoli, my máme samozřejmě zdokumentovanou fotograficky, aby třeba nikdo neřekl, že tu něco dramatizujeme nebo přeháníme a tak dále, nadhodnocujeme, vůbec ne, to bylo přesně tak. Jak si to v podstatě vnímala, když Nikola krvácela tak moc po triviálním zásahu, jako je odebrání kanila, což je neskutečné. Nebo pozorovala si to, co na to říkali ostatní lidé třeba? No, ty lidi, co jsme se s nima sešli v tom Pírkově sanatoriu, tak říkali, že to je naprosto neskutečný přístup a ta jedna paní se vyjádřila, že jí to až děsí. Mm. Vlastně ty lidi na základě toho, co viděli a slyšeli na to v té čekárně, ty chirurgické ambulance, tak na základě toho se rozhodli, že tam také čekat nebudou a pojedou raději jinam, když viděli přístup teda těch sester a i toho, že tam vlastně není žádný lékař. To se odehrávalo v čekárně, kde čekali i další lidé, takže tyto skutečnosti mohou případně doložit v rámci vyhledání jejich jmén v databázi počítače v daném datu a čase. Nicméně vyskytli se tu i takový lidé, kteří se tedy rozhodli rovněž odjet na vyšetření jinam. Vy jste nebyli jediní, kteří tak učinili. Ty si potom ještě volala tedy na tu tísňovou linku 112 s dotazem, zda by vás bylo možné převést do Pírkova sanatoria. Tam jsme slyšeli, co ti sdělili v té lince, to znamená, že ty si musela znovu
autem jet na kliniku doktora Pírka bez toho, aniž by poskytli třeba sanitu k převozu, Nikoli? Tak bylo mi řečeno, vlastně na té 112 mě paní byla velmi milá, ochotná, nicméně mi vysvětlovala, proč vlastně ona nic dělat nemůže, že sanitu nemůžou poskytnout, že vlastně jsme už v lékařském zařízení, že v tom lékařském zařízení nám byla poskytnuta pomoc ve formě toho, že jí odebrali krev a žijí na kanilu. To ona nevěděla, jaká je situace v podstatě. To, že tam není lékař, že to si máme vyřídit prý s personálem. V kolik hodin jste tady odjížděli z Klaudiánovy nemocnice? Z té Klaudiánky, prosím tě, to mohlo být asi tak ve 20:20, 20:15. Takže po hodině a půl zhruba čekání, po hodině a půl po 90 minutách. To sanatorium od Klaudiánky je vzdálený asi, já nevím, asi 2 nebo 3 kilometry jízdy autem, takže opravdu během 5 minut jsme tam byli, není to nějak dramaticky vzdálené. Klinika doktora Pírka na chirurgickém ambulantním oddělení je adresa na Celně 895, jenom pro lidi, kteří nejsou z Mladé Boleslavy a nevidí, kde se nachází. Tady je nutné se objednat tady předem s výjimkou právě chirurgického oddělení, čili tady lékařská péče proběhla standardně a i hned. Je to tak? Ano, ano. Sestra byla tam na příjmu vlastně v té centrále, okamžitě zavolala pana doktora, pan doktor se během 3 minut dostavil. Tak, doktor z Pírkova sanatoria, doktor Podzimek, doporučil nějaká další vyšetření provést? Pan doktor, ač byl teda velice ochotný a vstřícný, Nikču teda prohlédl tím způsobem, kterým teda byl možný, to znamená vyšetřil jí rukama břicho, celkově změřil jí tév, změřil jí tlak, změřil jí tam teplotu, tak nám řekl, že Pírkovo sanatorium nedisponuje sonem a dalším vyšetřením, na který na který je potřeba Nikču odeslat, takže nám doporučil jít do nějaké nemocnice, nejlépe zpátky do té Klaudiánky, kde nám napsal přímo žádanku na sono a na další vyšetření. Další pokračování bude následovat po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio. Zdraví vás Svítek a dnešním hostem je webdesignerka, občanská aktivistka, koordinátorka, předsedkyně výkonné rady spolku Rodina obrana domov neboli ROD a novinářka Daniela Blechová spolu s její dcerou Nikolou. Hezký večer. Tak my pokračujeme dále po písničce. Zdraví vás Svítek ze Svobodného vysílače. Naším dnešním hostem je webdesignerka, občanská aktivistka, koordinátorka, předsedkyně výkonné rady spolku Rodina obrana domov a novinářka Daniela Blechová s dcerou Nikolou. My pokračujeme dále v líčení, jakým způsobem funguje Klaudiánova nemocnice, respektive pohotovostní oddělení, zkušeností, které prodělala Nikola v rámci chirurgického pohotovostního oddělení v Klaudiánově nemocnice v Mladé Boleslavi. Tak, vy jste si tedy, jak jsme před písničkou skončili v líčení našeho příběhu, tak vy jste tedy po 90-minutovém čekání na pohotovostní chirurgickém oddělení odjeli na kliniku doktora Pírka, kde tedy došlo k okamžitému ošetření bez nějakého sebevětšího problému. Doktor Podzimek doporučil sono, ultrazvuk břicha a další vyšetření v rámci gynekologie, ale sanatorium nebo klinika doktora Pírka ultrazvukem nedisponuje, takže jste se museli potom vrátit do původní Klaudiánovy nemocnice, kde se začali. Ano, ano. Pan doktor dokonce byl tak ochotný, že zavolal na tu centrální příjem chirurgické části a vyjednal, že teda nás pošle na to vyšetření a že nás mají přijmout na ošetření, po těle vyšetření. Takže vy jste se v podstatě vrátili zpět, ale už s doporučením na vyšetření nebo s žádankou na vyšetření. Ano, protože on se i podivoval, že vlastně nikdo mezi tím, než by teda ten lékař přišel, pokud teda byl na tom operačním sále, tak proč nám nikdo tyhle žádanky nedal. Proč vlastně my jsme mezi tím, nebo Nikča mezi tím už dávno mohla mít tady ty vyšetření za sebou. Tedy pokud by vás zdejší ortoped na Klaudiánově nemocnice, který se tam v podstatě jako jediný vyskytl, tak pokud by vás on poslal na doporučení na sono břicha, byť to není v podstatě jeho kvalifikace, jeho profese nebo jeho obor, ale on jistě nějaké základní povědomí má, protože lékaři si postupně procházejí základním kolečkem z každého oboru na fakultě, čili pokud by Nikolu poslal on na sono břicha nebo ultrazvuk břicha, mohl mám v podstatě ušetřit cestu do sanatoria doktora Pírka a zpět. 100%. To vyšetření toho sona bylo pečlivý, trvalo skoro hodinu, takže mezi tím, než by přišel lékař, tak se mohlo to sono provést. Vy jste se tedy vrátili do Klaudiánovy nemocnice na vyšetření v kolik hodin to zhruba bylo? No, to bylo zhruba kolem 10. hodiny. Až po tom sonu. Vlastně na to sono jsme jeli ve 3/4 asi na 9, s tím, že když se vlastně tady dívám do toho, tak asi ve 3/4 na 10 bylo provedeno sono. Uh-huh.
Došlo tedy k vyšetření ultrazvukem a poslali vás zpět na chirurgii, ale už ne na pohotovostní chirurgii, ale v podstatě na standardní příjem na dětské oddělení. Ne, tam nás poslali zase na tu chirurgickou část, odkud my jsme vlastně přišli. A potom Nikola byla hospitalizována v dětském oddělení po provedení toho vyšetření? Oni vlastně na té chirurgii vyšetřili s tím, že nám řekli, že ještě má teda ten papír od pana doktora Pírka na tu gynekologii, takže nás ještě poslali na tu gynekologii s tím, že po tom vyšetření jsme se zpátky vrátili zase na tu chirurgii, kde nám napsali doporučení na lůžko na dětské oddělení. Takže tam byla Nikola hospitalizovaná kdy zhruba, tak na tom dětském oddělení? Tak nějak před půlnocí. Před půlnocí. Mhm. Jaký byl tady výsledek toho ošetření? Věděli jste už ho? Toho sona? To nám řekli rovnou. Na tom sonu tam byl velice ochotný takový mladý pan doktor. Všechno nám vysvětloval, že teda slepý střevo to není. Po gynekologické stránce to taky je všechno v pořádku. S tím, že to vypadá na nějaký zánět v tom střevě, právě v tom místě, kde se vyskytuje slepák. Proto vlastně to vycházelo z té části, jak je slepý střevo. Nikča má nesnášenlivost laktózy, takže se to mohlo asi být něco, že něco měla, v čem bylo mléko. A to jí právě způsobilo ten zánět na toho daného místa, toho střeva. Takže v podstatě intolerance laktózy. Ano. Došlo ještě k dalším testům následující den, když byla hospitalizována na dětském oddělení? Ano, došlo tam zase k odběrům krve. Nikča byla vlastně potom druhý den, už třetí den byla propuštěna domů. Dělali jí vyšetření, co se týká, kolik toho vypije, kolik toho vyloučí, ty odběry krve a nevím, co všechno dalšího. Takže domů byla propuštěna v pátek 22. prosince 2017. 20. jsme tam přijeli, 22. ano, pátek. Uh-huh. Takže základní otázky, které bychom si měli vzít z tohoto případu, byly. Byl zajištěný doktor na chirurgické pohotovosti, který ošetřoval pacienty na Klaudianově nemocnici? Nebyl. Nebyl. Dále po zhruba 60-minutovém čekání na pohotovosti Klaudianově nemocnici se sice dostavil doktor, který ale Nikolu nedoporučil například na vyšetření ultrazvukem. Byl to ortoped, je to tak? Ano. Dále je v lékařské zprávě uvedeno, že bylo Nikole nabídnuto klinické vyšetření v Klaudianově nemocnici. Můžeš to potvrdit nebo vyvrátit? To vůbec není pravda. Pan doktor, to bylo až po tom, co my jsme si vyžádali tu kartu, tak Nikče řekl, že Nikča si může jít lehnout do ordinace, jestli si ji dělá špatně, ale že musí počkat na příchod chirurga. Ani nás neposlal na sono, ani nás neposlal nikam. Chtě jenom čekat. Jo? On to vlastně řekl tak, že jestli chce, tak si může jít lehnout, a když si ji dělá špatně, aby byla pod dozorem. Jo? To je jediný, co řekl. Ano, aby byla pod dozorem. To znamená, že ta skutečnost, která je uvedena ve zprávě, v lékařské zprávě, že jí byla poskytnuta klinická péče, tak je v rozporu se skutečností. Nevím, jestli za klinickou péči třeba myslí odebrání krve, zavedení kanily. Nicméně lékař tam žádný nebyl, takže po lékařské stránce jí nebylo poskytnuto vůbec nic. To se dostáváme k další záležitosti. Kým je ta lékařská zpráva podepsaná? Jakým lékařem? Lékařská zpráva byla podepsaná panem doktorem Botošem Bartolomějem, což je vlastně chirurg, který tam měl být, který tu zprávu, ta zpráva, já jsem si tady připravila před sebe. Ano, tady ta zpráva se skládá ze dvou částí. První je Botoček Jaroslav 2004, to už jsme ale byli v Pírkově sanatoriu, který napsal zprávu, která je dole napsáno dodatek ze dne 20.12.17.22.20, zapsal Botoš Bartoloměj. To znamená, že vlastně ten pan doktor z té chirurgie, podle mého názoru, se teda vrátil až někdy kolem 22.20, nebo to tam zapsal, ale je to podepsaný vlastně lékařem, který u toho vůbec nebyl. Popisuje, vlastně ten doktor Votoček, ač je teda ten napsaný jako první v té zprávě, tak je ortoped, který u toho vůbec nebyl od začátku, který tam přišel, až když my jsme chtěli kartičku pojišťovny. A ještě pod to se podepsal pan doktor Botoš Bartoloměj, který u toho už vůbec nebyl, ani ten tam byl, až když my jsme se vrátili z toho Pírkova sanatoria. To znamená, že pan doktor chirurg Bartoloměj spolehal v podstatě na informace svého kolegy ortopeda doktora Votočka. Ano, který tam nebyl. Který tam nebyl, ano, rozumím.
Takže lékař v té době nebyl vůbec přítomen a podepsal to v podobě tedy podpisu chirurgického lékaře, ten tedy vůbec nebyl přítomen. Co je uvedeno v té lékařské zprávě v rámci toho zákroku, nebo co je tam popisováno? V té lékařské zprávě je napsáno výkon, jedenkrát minimální kontakt lékaře s pacientem, je tam diagnóza, neurčená břišní bolest, s tím, že je tam napsáno matce vysvětlena situace, provedeny odběry, ke stanovení další diagnózy a léčebného plánu, je tam tlak, je tam teplota, je tam napsáno zaveden IV vstup, což je ta kanila, v 19.20, nabídnuto lůžko a orientační klinické vyšetření, což teda není pravda. Dále je tam napsáno, že matka pacientky odmítá vyšetření. To vůbec není pravda, protože vůbec nám nebylo žádné nabídnuto. Odmítá vyčkat. Neuvěřitelné, takže ty si přivedla Nikolu na pohotovost a zároveň odmítáš vyšetření. Ano, já jsem dokonce byla tak hloupá, že jsem volala na 112, aby nám pomohli, jasně, protože tam není lékař, ale přitom jsem odmítala vyšetření. Ano. To je drzost. To znamená, že oni mají drzost tvrdit, že v podstatě odmítáš vyšetření vlastní dcery, byť si ji přivedla na pohotovost. Ano, ano. No, ale co mě tady vůbec, jakoby, tady ještě teda je další, že jsem teda, že jsem nechtěla vyčkat výsledků na plánování dalšího. Z vulgarismu vůči zdejšímu personálu odchází po zrušení ošetření na jiné pracoviště a pozor, v 19.45. Ale ten hovor zaznamenaný, co jsem si s tou chytře jsem si ho nahrála. V 19.47. Panáckou, ano, je v 19.47. Ten hovor trval, já nevím, může trvat tak 3-4 minutky, potom ještě trvalo nějakých 5-10 minut, než jsem zaťukala vůbec na ty dveře, že teda chceme tu kartičku, pak jsme se dohadovali kvůli kanile a až teprve potom jsme okázali. 20 zhruba. No. Ty vulgarismy, to mě zarazilo, tak ty jsi byla vulgární na ošetřovatelský personál, protože už v podstatě to nervové vypětí bylo tak velké, asi, že ses nemohla udržet. Co jsi přesně říkala? Víš co, Vítku, mě neskutečně na mě působilo to, že zaprvé teda dcera měla velké bolesti, bylo jí hrozně špatně. To, že byla plná čekárna lidí a malých dětí, které samozřejmě byly taky docela naštvaný. Taková ta atmosféra prostě k tomu směřovala. Ten pan doktor, když jsem chtěla vrátit tu kartičku, když řekl, že teda Nikča si může jít tam lehnout na tu postel, tak mi začala vykládat o tom, že už je tam od rána od 7 hodin a že tohle nemá zapotřebí a že je tam málo personálu a že je tohle z toho. A já jsem na to reagovala tím, že jsem, diváci určitě zajisté proměnou, reagovala jsem tím, že jsem řekla, že mi úplně uprdele, jaké problémy má naše zdravotnictví, že chci ošetřit dceru. Já myslím, že slečně proměnou pánové to znají. Takže... Nejhorší je rozuřená matka. Já si myslím, že to vydá za dva chlapy. Ano. Takže to byly v podstatě reakce v kontrastu s tou lékařskou zprávou, které jsme si teď ocitovali a přečetli a reflektovali s nějakým určitým komentářem na ně, na ty jednotlivé skutečnosti. Dále nesouhlasí čas na lékařských zprávách, což se shoduje s tím, co ti přišlo v rámci odpovědi z Klaudianovy nemocnice, že časy z karty počítače se rozcházejí s časy dokumentace o provedených zákrocích. Kdo zanáší ty údaje do karty, že se tyto neshodují s dokumentací v rámci informačního systému počítače? O jaké časy se tu v podstatě jedná? Co se podle té odpovědi Klaudianovy nemocnice rozchází? No, rozchází se to, že oni tvrdí, že nabízeli Nikče pomoc, vyšetření, což já jsem odmítala, což je naprostá hloupost, přece nepojedu do nemocnice, abych potom tvrdila, že nechci ošetřit dceru. Rozchází se tam časy, rozchází se vlastně všechno možný s tím, že když vlastně jsem tady, oni mi napsali ještě do té odpovědi, já bych to s dovolením citovala, možná to jakoby... Ano, určitě si to ocitujeme, já se jenom zeptám ještě předtím, kde si to začala aktivně řešit, respektive se dožadovat nějaké odpovědi nebo nějakého uspokojivého vysvětlení ze strany Klaudianovy nemocnice. Už ve čtvrtek 21. prosince, kdy byla Nikola hospitalizovaná na dětském oddělení. Ano, ano, já totiž jako všichni mám Facebook a já jsem psala právě z té Klaudianovy nemocnice na Facebook to, že teda na té Klaudiance jsme, že ještě vlastně jsme nebyli ošetřený a tak dále, s tím, že jsem tam tu Klaudianovu nemocnici označila a mě vlastně následující den Facebook napsal, že jsem označila Klaudiánovu nemocnici a že mám napsat hodnocení a recenzi. No tak jsem to napsala. Napsala jsem to na ten jejich profil, tam si to
všichni můžou přečíst. Docela jsem žasla, že vlastně i ostatní, někteří lidi mají stejnou zkušenost jako já, a abych nebyla nějaká zdravidlivá, opravdu se jednalo pouze o ten akutní příjem. Ať to byla chirurgická ambulance nebo zubní ambulance, toho ale akutního příjmu. No, ostatní oddělení tam lidi chválí, já si nemůžu taky vynachválit to dětské oddělení. Nádherný přístup, milý sestřičky, hodný paní doktorky. Bylo to opravdu, jak když se člověk dostane z pekla do nebe. Ano, což v rámci našeho zdravotnictví je docela symptomatický příměr takový. Ale jakou formou si tady vznesla tu stížnost? Formou tedy prezentace na facebookovém kanále přímo určeném Klaudianovi nemocnici, nebo vytvoření Klaudianovou nemocnicí? Ano, na facebookovém profilu, tam je vlastně to hodnocení nemocnice, ty reference, takže jsem tam napsala svoji zkušenost. Ano. Tak Klaudianova nemocnice mi odpověděla, že jim mám zaslat na sebe kontakt, že se tím budou zabývat, že to musí prošetřit a dají mi vědět. Tak a jak zněla ta odpověď, kterou zaslali Daniel Blechové, tak to si povíme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, budeme pokračovat dále za chvilku po hudební pauze. Dnešním hostem je webdesignerka, občanská aktivistka, koordinátorka, předsedkyně výkonné rady spolku Obrana Rodina Domov a novinářka Daniela Blechová. Hezký večer. Dnešním vysíláním nás provází stále webdesignerka, občanská aktivistka, koordinátorka, předsedkyně výkonné rady spolku Rodina Obrana Domov a novinářka Daniela Blechová. My si povídáme o zkušenosti, kterou prodělala společně s její 14-letou dcerou Nikol na chirurgickém pohotovostním oddělení v rámci Klaudianovy nemocnice v Mladé Boleslavi. A my jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na odpověď, která ti dorazila v rámci upřesnění těch záležitostí, které jste podstoupili v součinnosti s pohotovostním oddělením a v rámci čekání, které jste tam museli podstoupit. Jakou formou oni ti odpověděli, v jaké datum a jak ta daná odpověď zněla? To jsou tak tři otázky. Zkusme, jakou formou ti oni odpověděli. Odepsali mi na e-mail, poslali mi to 3. ledna 2017. Chápu, to byly svátky, takže se to zdrželo. A napsali mi zhruba toto. Vážená paní Blechová, ve své stížnosti na sociálních sítích podrobně popisujete situaci na centrálním příjmu chirurgické části, kde, jak uvádíte, nebyla vaše dcera dostatečně vyšetřena a ošetřena. Váš podnět jsme projednali s vedoucími pracovníky centrálního příjmu. Veškeré úkony, které lékař nebo sestra provádí, se zaznamenávají do počítače s časovým intervalem. Tyto informace jsou ukládány v počítači v informačním systému. Tato data jsou pak dostupná pověřeným pracovníkům. Pětnou úpravu zápisu informační systém neumožňuje. Pokud máte nějaké pochybnosti o správnosti dokumentace, je možnost do ní nahlédnout. Dovolte mi vám zdokumentovat časový sled od vašeho příchodu na zmíněnou ambulanci. Teď jsou tam napsány časy, kdy měřili tep, kdy dali kanilu a tak dále a tak dále. Ty věci, o kterých jsme se bavili, které nesouhlasí s tím, že to končí 23:39, předána do péče dětské nemocnice k observaci. A tady mi píšou: z této časové osy je patrné, že během první hodiny v Klaudianově nemocnici byla vaší dceři poskytnuta prokazatelná péče. Bohužel z vaší strany nebylo vyčkáno na výsledky vyšetření na rozhodnutí lékaře o dalším postupu léčby. K vašim dotazům. Za prvé, proč na pohotovosti nebyl zajištěný doktor, který by ošetřoval pacienty? Jejich odpověď zní: pokud je chirurg sloužící na úrazové ambulanci odvolán na operační sál, kde je jeho pomoc nezbytná při život zachraňujícím operačním výkonu, pak opravdu dochází k časovým prodlevám a dlouhému čekání pacientů na konečnou diagnózu a rozhodnutí lékaře o dalším postupu léčby. Vaše dcera nebyla v přímém ohrožení života a nabízené lůžko na ambulanci pro lepší snášenost bolesti jste odmítla. Ano, tady bychom se mohli pozastavit u tohoto textu nebo u prvního bodu. Znamená, že oni navozují dojem, že v podstatě ty si nevyčkávala na diagnózu, ale ty si v podstatě ani, nebo Nikola v podstatě ani nepodstoupila základní lékařskou prohlídku. Ano, my jsme čekali na lékaře. Na lékaře, nikoli na diagnózu. Ano, to bychom měli vysvětlit. Ano. Dále mi tam píšou bod 2. Proč doktor ortoped, který, jak uvádíte, přišel skoro po hodině, dceru nevyšetřil nebo neodeslal na ultrazvuk? A jejich odpověď zní: z výše uvedeného výpisu z karty počítače se vaše časy rozchází s časy dokumentace o provedených zákrocích. No, tak to vím taky. Mě by zajímalo, jak je možné, že se to rozchází. Jediné, co mě napadá, je to, že se to dopisuje dodatečně. To jo, jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaká možnost vstupování do toho informačního počítačového systému nebo není. Vůbec to nevím. Informační systém neznám. Nicméně, pokud tady vidím, že tady ve
20.04 píše pan doktor Jaroslav Votoček a ve 22.20 zapsal Botoš Bartoloměj. I vlastně je prokazatelný, že jsem na tu 112 volala 19.47 a mi tady píší, že jak to tady je 19.45 na vaši žádost byla pacience zrušena kanila. A ta kanila byla zrušena zhruba 4 hodiny, 10 minut 4 hodiny potom, co já jsem dotelefala ze 112. Ano, ano, rozumím. To je zvláštní, to je zvláštní. To vypadá skutečně jako kdyby se zpětně nějakým způsobem doupravovaly ty časy. Samozřejmě nechceme nikoho nařkávat z nějakého nekalého jednání, ale všechny nepřímé důkazy tomu nasvědčují. Určitě. Já bych se ještě vrátila k jejich odpovědi bodu 1. Vaše ano, nebyla v přímém ohrožení života. Jak může někdo, kdo dceru neviděl, nějaká paní Šrajerová, bakalářka, která tady to vyřizuje, vědět, zda byla moje dcera ohrožení života nebo nebyla? Jak to může vidět sestra, která dceři odebírala krev a napichovala kanilu, když není lékařka? Jak to může vidět lékař, který tam nebyl? Jak vůbec si můžou dovolit říct, že dcera nebyla v přímém ohrožení života, když ji nikdo nevyšetřil? V podstatě tam k žádnému lékařskému vyšetření ani prohlídce nedošlo. To znamená, že nebylo možné podle dostupných informací vyhodnotit, jestli Nikola byla v ohrožení života nebo ne. Ano, to byl ten důvod, proč jsme vlastně potom odjeli do Pírkova sanatoria, protože já jsem trvala na tom, aby Nikču prohlédl lékař. V podstatě to, že mi lékař řekl, že dokonce mě řekli, když se teda vracím zpátky vlastně k těm výkonům, co udělali, nebo k úkonům, mě bylo řečeno na dětském oddělení, a proč jí vlastně napichovali kanilu. Protože oni vlastně napíchli kanilu, ještě než tam byl lékař, ještě vlastně vůbec, jestli nevěděli, co jí je, nebo proč jí napichovali kanilu, když nebyla v ohrožení života. Na dětském oddělení mi řekli, proč jí napichovali kanilu. A proč jí napichovali kanilu po druhé, protože vlastně my jsme přijeli z Pírkova sanatoria, došli jsme na to sano, vrátili jsme se zpátky na chirurgii, na tu pohotovostní chirurgii, a tak pomalu divné mezi dveřma napíchli kanilu po druhý. Aniž by jí lékař viděl, prohlédl nebo cokoliv, tak jí napíchli znova kanilu. To bylo naprosto zbytečné. Jenom pro upřesnění nás lajků, kteří tomu přímo nerozumíme, za jakým účelem bývá zaváděna kanila? Většinou za účelem toho, když je někdo v ohrožení života a musí na operaci, nebo se musí prodávat nějak nitrožilně lék, nebo je ve stavu, kdy nemůže ten lék přijmout orálně. Ano, ano. Jo, když vlastně ten pacient, to je vlastně příprava na operaci. Tady v podstatě šlo o preventivní opatření. Ano. S těmi rozchody v časech jsme to už řešili, ale celá odpověď navozuje totiž dojem, jakoby Nikolu na vyšetření ultrazvukem, tedy sono, a gynekologii poslal doktor z Klaudianovy nemocnice, ale to v podstatě nemohlo proběhnout, protože žádný doktor, chirurg Nikolu neprohlédl v Klaudianově nemocnici. K tomu došlo až v klinice doktora Pírka. Ano, došlo to až na klinice pana doktora Pírka, který ji vlastně odeslal. Napsal nám žádanku na sono i na tu gynekologii. Máme k tomu ještě co dodat závěrem tohoto případu, protože jsme slyšeli skutečně, že v rámci skutečností, které předcházely a které probíhaly v chirurgickém pohotovostním oddělení Klaudovy nemocnice, jsou skutečně otřesné, tak měli bychom k tomu závěrem co doplnit? Chtěla bys k tomu ještě něco dodat? Jediné, co mě napadá, bylo tam plno lidí v té čekárně, někteří tam mrmlali, nelíbilo se jim to. Byli lidi, kteří odešli do toho Pírkova sanatoria na vyšetření jinam, nicméně nikdo se k tomu nepřipojil. Tak. A já si myslím, že pokud my, ať jako občané, nebo ať jako pacienti, se nebudeme bránit a hájit o svá práva, o to, co nám náleží, o to, co nám patří, tak ji nikdy nedostaneme. Nikdo se o nás nebude starat, pokud se nepostaráme my sami o sebe. Pokud si to necháme líbit, tak to budou dělat, tak se takhle k nám budou chovat. A to není jenom o zdravotnictví, to je i o vlastně o všem. Teď jsem to chtěl přesně doplnit, že to se týká nejenom zdravotnictví, ale všech oborů, ve kterým se nám děje nějaké příkoří, tak musíme se ozvat, nesmíme si to nechat líbit. A není to takové to, že budeme brblat, ale potom to stejně sneseme, stejně jako když je v samoobsluze nějaký předražený produkt, tak před samoobsluhou mrmláme, potom ho stejně koupíme a po odchodu zase mrmláme. Vůbec ne, prostě nekoupit, nepřijímat a bránit se, hlavně nenechat sebou vláčet. Ano, člověk nesmí být ovce. Pokud bude ovce, tak se nesmí divit, že půjde na porážku. To byl jeden z jistě mnoha případů, kdy člověk, v tomto případě 14-letá Nikol, vyhledala pomoc na chirurgické pohotovosti, kde jí nebyla poskytnuta lékařská péče, ani nebylo doporučeno žádné vyšetření. A po neuvěřitelné hodině, v podstatě 90 minutách celkem, po příjezdu byl nutný převoz opět do nemocnice jiné, ve které teprve k lékařskému vyšetření došlo. Sami si můžeme vytvořit obrázek, jakým způsobem dochází k jednání s našimi pacienty a co i nás může kdykoliv a kdekoliv potkat také.
Můžeme ještě být rádi, že si měla automobil, protože pokud by se neměla automobil, tak byste museli zřejmě městskou hromadnou dopravou, která asi taky není příliš častá v tom čase, kdy se to odehrávalo, to znamená mezi 8 a 9 hodinou večer. Ani netuším, jak ta městská hromadná doprava jezdí, protože kam Boleslav je od nás docela dobře vzdálená, nejezdíme tam každý den, takže ani nevím, kde je tam nějaká zastávka, nebo jak to tam jezdí, nejezdí. Nám bylo doporučeno na ty 112 dojet se i taxíkem, takže... Těch 90 korun jste potom posléze zaplatili tady v rámci pohotovosti. Můžu říct, že posléze, jak jsme se tam dohadovali, tak jsme to ani platit nemuseli, protože vlastně, když je pacient hospitalizovaný, tak se ten poplatek neplatí. To možná málo lidí ví, ale když je pacient hospitalizovaný, tak ten poplatek se neplatí nebo se vrací. Tak jste to mohli těch 90 korun využít třeba na toho taxíka, kdybyste ho potřebovali. No to bychom dojeli hodně daleko. 2-3 kilometry možná by to ještě šlo, tak možná by to ještě vyšlo. Tak. Dnešním hostem byla webdesignerka, občanská aktivistka, koordinátorka, předsedkyně výkonné rady spolku Rodina obrana domov ROD a novinářka Daniela Blechová spolu s její 14-letou dcerou Nikol, která prodělala tuto otřesnou zkušenost v rámci chirurgického pohotovostního oddělení Klaudiánovy nemocnice Mladé Boleslavy. Danielo, já ti moc děkuju za zprostředkování těchto nepříliš šťastných okamžiků a věřím tomu, že právě tímto pořadem i dalším uveřejňováním podobných jednání, hlavně zdravotnického ošetřovatelského personálu ve směru k nám, k pacientům, pojištěncům, kteří si poctivě platíme naše zdravotní pojištění, bude zjednána náprava a nemocnice si nebudou dovolovat v podstatě takovéto jednání. Určitě, určitě a můžu slíbit, že podniknu další kroky k tomu, aby tenhle případ byl dál prošetřen. Nelíbí tak, se mi to, jak to zametli pod koberec, to není řešení. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout, vážení posluchači, nejenom na stránkách Svobodného vysílače svobodný-vysílač.cz, ale rovněž si nás můžete najít i na kanále YouTube, kde si naše pořady můžete též vyslechnout. S přáním příjemného a ničím nerušeného poslechu dalších pořadů vám od mikrofonu přeje Vítek, který se s vámi příště opět těší. Naslyšenou. Hezký zbytek večera.